vypadal v době, kdy jsem já zakládal Meat Factory, těžko říct, po některých stránkách hůř, po některých líp. Ale samozřejmě, že je jasný, že prostě Smíchov se logicky jako jižní vlastně jako strana Prahy musí nějak civilizovat. To, že se z té hrůzy, která tady byla jakoby předtím a z toho území nikoho, z toho šíleného brownfieldu, z toho stane nějaká civilizace, je pochopitelně pozitivní. Ten Lihovar byl na druhé straně, on měl samozřejmě jako fantastickou poetiku. Když to Trigema přivzala, tak jsme tady strávili celý jedny prázdniny, dělali jsme tady za Meat Factory nějaký kino a divadlo a tak. Ta šílená dystopie toho to opravdu byl. To byla taková zóna Starkovského, když jsme tady procházeli. Hrůzný a překrásný současně, ale pochopitelně nemohlo se z toho tady udělat muzeum, ohradit. To nejde, prostě holt město je od toho, aby rostlo. Já si myslím, že já jsem s tím jako, ne velmi spokojen, ale jsem na to relativně pyšný, že jsem mohl se toho účastnit. Mauzoleum bylo postavené z mnoha částí, tak co šlo jako z té mechaniky a z konstrukcí jsme zachovali, máme zaschovaných spousta litinových hlav. Tady to je nejpůvodnější nádrž, která byla vyrobená. Ještě tady je krásný nápis. No to je vidět, když se na to zaostří a otočí se to, tak je tam ještě Škoda Plzeň. A to jsou to nejtované konstrukce, takže spousta věcí jakoby máme zachované a budou použitý v té druhé a třetí etapě. Když se kouknete na renesanci, tak mnoho sochařů vlastně dělalo současně architekturu. Asi tak, takže tam nevidím nějaký zásadní rozdíl. Já jsem studoval design a to, že jsem na tu architekturu nešel, byť jsem se vlastně jako s různýma kantorama na Umbru domlouval, že tam přeskočím, tak se to nepovedlo kvůli tomu, že vlastně jsem druhou půlku celého studia byl v New Yorku. Na začátku projektu vlastně jsme měli tu informaci o tom areálu, jak vypadal. A naše zadání bylo to podívat se na stávající kapacity a zamyslet se nad tím, jakým způsobem bychom ten areál mohli rozvinout. Z toho vznikla první myšlenka. A myšlenka vlastně byla to, jak se podívat vlastně na tu starou továrnu novýma očima. A představa byla taková, že pojďme si říct, co tu je, co bychom z toho mohli použít a v čem je to stěžejní. Vnitroblock Expo je soukromou s veřejnou částí. Navigační trasou tady slouží vlastně koleje staré vlečky. Prostor uprostřed je vyplněný sochou vlastně z produktovodů, které jsou popnuté zelení a vytváří tak postindustriální krajinu, takovou, jako jsme v původním areálu viděli.
to okolí doteďka bylo vnímáno dost jako, že je člověku nepříjemný právě proto, že tady byly ty původní areály, byly zavření v podstatě ve většině částí, tady chyběly chodníky. My jsme je teprve doplňovali a díky tomu vlastně ta prostupnost se výrazně zlepšila. A stejně tak máme vlastně přání a i město to prosazuje, aby ten vnitřní průchod pokračoval dál i v těch ostatních projektech, které jsou od nás na sever. Vlastně, když se podíváme na Ostravsko nebo na všechny místa, kde začala ta průmyslová revoluce u nás, tak to byly jednoduché stavby z ražného zdiva, měly na sobě nějakou římsu, jednoduchý detail, parapety, které byly třeba z masivnějšího materiálu a ta vlastně subtilní, ale velmi zajímavá a opakovaná estetika té architektury bylo to, co nám bylo jako velkou inspirací. To jsme v podstatě aplikovali do toho principu toho městského bloku a proto vznikla ta série těch rozdrobených domů, které ale mají to jedno společné a to je ta cihla. Ta velká myšlenka na tohle místo vznikla naproti v Meat Factory. Ty detaily už jsme potom řešili tady na místě. A byly to věci nejenom dlažby povrchy, ale i nakládání s dešťovou vodou a zelenou infrastrukturou. Díky tomu, že vlastně vsakování je tady vyřešené do toho záhona, tak zde můžou růst stromy a další květiny. Součástí vybavení této lokality bylo i to, že jsme zde udělali dětské hřiště, psí park a je tady kiosek, kde si můžete dát pivo a párek. Za mnou je potom vidět nároží. Nároží s tou dominantou, která odkazuje na to, co jsme tady historicky vyráběli. Je to láhev obrácená dnem vzhůru, v jejíž hrdle a těle jsou umístěny jednotlivé balkony a loďie. Architektura v našem případě je v podstatě ta disciplína, jak optimalizovat veřejný prostor a směřování města, okolí, jak formovat vlastně prostor kolem nás. V našem případě je to spojení ještě s tou sochařenou, kdy vlastně na začátku v ateliéru ta teze, že ten dům je ta socha, ze kterého potom teprve vlastně vzniká ta stavba pro tu použitelnost a to žití a ten detail toho člověka je to, co vlastně se přidává následně do toho formátu.